jak hodnotíte těch uplynulých 20 let? Tak pro mě těch 20 let byla krásná doba. Já budu asi možná jeden z mála, který bude spíše pozitivně mluvit o tomto období, protože když to porovnám s tím, co jsem žil v té době předrevoluční, tak samozřejmě, že musím říct jenom, že to pro mě bylo pozitivní období. Řekl bych velmi pozitivní období, protože já vlastně hned po revoluci jsem začal znovu učit. Takže z toho disidenta, kde vlastně jsem nesměl publikovat, nesměl se o mě mluvit, nesměl se mé jméno objevit v novinách, tak najednou jsem se zase dostal do víru událostí. Taková přesilovka. To byla taková nejproblematičnější fotka s tím. Toto je typické pro českou mentalitu, že ti lidi vždycky sedí vzadu. Z toho důvodu vlastně vznikla tady tato fotka, že to se to nevymyslel. A jak hodnotíte ten vývoj ve společnosti, kdybyste, jestli vás třeba něco nesklamalo, nebo jste se nečekal víc od toho listopadu, nebo zdali jste vůbec nějaký listopad čekal? No, tak samozřejmě, že listopad přišel na jednu stranu nečekaně a s takovým překvapením a vlastně potěšením, že se ta situace uvolnila. A já jsem právě v té době krátce po listopadu odjel do Ameriky a vzpomínám si na to období, kdy jsme v té Americe byli velmi pozitivně přijímáni a s velkou nadějí, že můžeme něco přinést i tomu západnímu světu. Nějaké myšlenky a možná postoje a možná i nějaké řešení otázek i pro tuto společnost. Takové malé zklamání pro mě bylo právě to, že místo, abychom se poučili z té západního světa, z toho, co prošel, tak místo, abychom se poučili, tak jsme vlastně absolvovali stejnou tu cestu toho západu, který se komercionalizoval a který přijímal ten život trochu jinak, než byly vlastně naše ideály před tou revolucí. Snad toto je také pro mě zklamání, že vlastně ten člověk je nepoučitelný v tom, že místo, aby těžil vlastně z chyb a z té situace, kterou jsme měli možnost poznat, tak my si museli vlastně projít tu též cestu.